pořadu mám stále Dominika Toretta, bavíme se dneska o expedici Scrub, nebo Expedition Scrub. Jak jsme říkali, Dominik je sponzorem právě týhletý akce, co se týče alkoholu, takzvaný dobíjení aditiv pro naše účastníky expedice. Já tímhletím právě taky rovnou vyjmenu další sponzory a partnery vůbec týhletý akce, takže v první řadě je to vůbec jako první M-Radio, ze kterého vám teďko vysíláme jakožto mediální partner. Dále je tam firma Agility Fall, to jsou vlastně kluci šikovní, kteří se zabývají polepy folií vlastně na okna, zatmavení oken. Jako víceméně by měly být nejlevnější v České republice, co jsem i já sám zjišťoval. Potom tam máme barevné letky.cz, ty jsou zase kluci, kteří jsou neskutečně šikovní, co se týče v různýho podsvětlení právě těma barevnýma letkama jako takovýma. Dělají různý žárovky, dělají toho strašně moc. Pak tam máme řidičáky zpět. Měli jsme tady vlastně v pořadu hosta, majitele firmy Řidičáky zpět, taktéž Dominika, to byl velice zajímavý pořad. A pak tam máme restaurace Svatý Prokop, to je vlastně mýho parťáka, se kterým já právě pořádám tu expedici Scrub. Restaurace, prvotřídní restaurace. Chviličku před vysíláním za náma dokonce přijel do studia, kam nám přivezl takovou velkou mísu ze zabíjačkových hodů, který dneska dělal právě v té restauraci svatýprokop.cz. Takže jako tady dneska jsme provolnili úplně celý rádio klobáskama, ne, co to jsou, ty jitrnice, prejt a podobně. A v neposlední řadě tam patří ke sponzorům taky Tuning Průhonice. Dominiku, na co se nejvíc těšíš vůbec na expedici? Tak rozhodně to nebude na tebe, protože už jsem s tebou poměrně často. Já už tě mám taky plný zuby. Rozhodně se těším na ty auta a na tu zábavu. Pak určitě by mohly být zajímavý ty soutěže, které doufám, že jelikož vlastně patří mezi sponzory, za co jsem vlastně rád, tak rozhodně míním něco vymyslet, už jsme to dneska plánovali, Víc neřekneme, co se týče tvýho takového šikovního, ale hrozně moc chytrýho dárku. Každopádně na tenhle ten úkor ono se ozvalo těch sponzorů vlastně trochu víc a každý chtěl dát najednou nějaký dárky. Dneska jsme právě dostali od řidičáků z 5.cz taky dopis s tím, že pro účastníky expedice vymysleli nějaký dárky. M-Radio nám dalo hromadu různých dárků, Tuning Průhonice, ty nám toho dali skutečně jako velkou hromadu. Bude soutěží hodně. Jsi přichystaný taky na ty v uvozovkách sviňárny, které se tam budou dělat, vůči tomu, že vlastně je to celá ta akce jakoby dělaná podle Top Gearu, kde si ty sviňárny dělají od rána do večera? Rozhodně jsem jako připravený na to psychicky určitě, fyzicky snad taky, protože kvůli tomu chodím i do posilovny. Já bych se spíš bál o auto, než jako psychicky a fyzicky, člověče. No tak auto se určitě jakoby bojím, protože jako takovouhle káru sehnat za takovýhle prachy, to je fakt problém, kor v dnešní době, přece jenom jako 2500, co mě stála, to jsou hrozný prachy. Ale teďka jako bez randy. Počítám s tím, že to auto asi nepřežije, nebo dejme tomu, kdyby nedej bože přežilo, tak potom víme, že máme stejně jakoby další plán, co s tím autem udělat. Řekneme ho. Já ho řeknu, ty furt mluvíš a už to nikoho nezajímá prit, podle toho, co tamhle vidím. Počít já ti děkuju, ty jsi na mě tak milej a upřímný. Tak to já byl vždycky a vždycky budu a jako máme potom v plánu Destruction Derby, což vím, že tam už auto 100% nepřežije. No tak tam rozhodně ne. A o tom bychom si mohli říct zase za chviličku.